Dobrý den, jmenuji se Marie Michaličková a jsem coach osobního rozvoje. Jsem velmi ráda, že se chcete podívat na moji přednášku. Pokud jste na Facebooku, klikněte na tlačítko sdílet. Pokud nejste na Facebooku, můžete se zdarma zaregistrovat do mé členské zóny vpravo nahoře na mojí webové stránce. Díky tomu získáte přístup k dalším bonusovým videím.